Show Jana Krause je jeden z mála pořadů, který je, řekl bych, na televizi zábavný. A líbí se mi, jak to Honza Kraus dělá. A takže vlastně moc ani jsem jako neváhal, jestli přijít nebo ne. Nemám nejmenší tušení, na co se mě může Honza Kraus ptát. Ale ani z toho nemám obavu. Ne. Asi by se vědělo potom v rámci situace, co by mě zajímalo. Ale teď mě nic nenapadá. Já se těším, určitě se těším.